jsou. Pojď. No pojď ještě, pojď. Pojď. Dobře, si. Zůstaň. Lehni. Výborně. Sedni. Super, výborně. Lehni. Dobře. Sedni. No ano, je to šikovný kluk. Lehni. Dobře. Sedni. Jo, je to tam. Lehni. Dobře. Výborně to uděláš, dobře. Sedni. Sedni. Dobře. Ještě jednou to uděláš pořád. Lehni. Ano. Nespadneš. Sedni. Teď je dobře. Jsi srovná. Pojď zpátky. Noze. Noze. Pořádně. Sorry. Teď to bylo dobře. Nemám. Surik. Super, vidíš. Ne, pojď zpátky. Dobře. Surik. Dobře. Dobře. Šikovný. Pojď tady. Dobře. Surik. Dobře. Dobře. Výborně to děláš, výborně. Oh. Surik. Ne, to nechci. Surik. Nechci to takhle. Pojď zpátky, ještě půjdeme na výši.